Podle počasí to vypadá, že vítáme léto, ale je konec dubna a oslavujeme příchod jara. Pojďme se podívat, jak takové oslavy vypadají tady, v Lednici. Probíhá již po řadu let tradiční velikonoční akce vítání jara v Lednici. Tradičně na Bílou sobotu, na Velikonoce, symbolicky zahajujeme nejenom novou plavební sezónu, ale vlastně i celou turistickou sezónu v Lednici. Takže dnešní akce je zahájením už 21. plavební sezóny a jak říkám symbolické, protože my plavíme už od začátku března, letos ty Velikonoce vyšly celkem pozdě, takže my už měsíc a půl jezdíme, tak dnes jsme to jenom oslavili to, že plavby a celá sezóna začíná. Pánu Bohu nechce služit, a k muzice ráda jde, protože tam tancuje. Letos ten program máme ve folklorním duchu, protože každý rok ten program měníme. Loni jsme slavili ve stylu První republiky a letos jsme se vrátili k oblíbenému folklornímu tématu, takže vystupují zde dechová hudba Bilovčanka, hanácko-slovácký folklorní krůžek, cymbálová muzika, vinica, folklorní ovečkovo divadlo s dílničkami pro uměleckými dílničkami lidovými pro děti. Hlavním vlastně doplňkem toho programu bývá velikonoční jarmark tradičních řemesel, který je letos obzvlášť velký, máme rekordní počet stánečků, takže jsme rádi, že vyšlo tak pěkně počasí a že ty stovky a snad tisíce návštěvníků této akce si ty Velikonoce mohli pěkně užít s námi. Letošní 21. sezóna nebyla speciální jen rekordním počtem stánků. Velké novinky pro návštěvníky nachystala První plavební taky přímo na vodě. Po Dyji se proplouvá nová prosklená loď pro 44 osob. Tradičně budeme plavit na dvou trasách, zámeckým parkem mezi zámkem a minaretem a potom lužním lesem po Staré řece Dyji až k Janovu hradu. To se nemění. V letošní roce vyplula flotila 7 lodí První plavební a někdy během června nám přibude nová loď do naší bílé flotily. Bude to loď pro 44 pasažérů, takže bude ta plavba opět o něco pohodlnější pro naše návštěvníky. Během té plavby se kolikrát podaří, že vidíte třeba zajímavé ptactvo, které normálně jenom tak nezahlédnete. Nemůžu zapomenout na ledňáčka říčního, toho tady vidíme docela často z lodi. Mně každá loď má jméno, teď spolu jsme na lodi jménem Morava, což jsme na Moravě, takže to má souvislost. Další loď je třeba Valtice, jako sídelní město Lichtensteinu, další je Lednice, další je Thaja, což je vlastně německý Die. Hans Adam, máme loď. Tradiční smrtka Moréna je utopena, Die odemčena vodníkem Diáčkem a plavební i turistická sezóna v Lednici může začít. Jak se vám líbí v Lednici dneska? Dobrý, jde to. Já tady bydlím, takže tady jsme, takže je to tady dobrý. Super, a co všechno jste zažili dnes? Tak pojedeme teďka na parníku, koupíme si tady zmrzku. Jak se vám líbí v Lednici? Krásný to tady je, fakt úžasný. Sluníčko, krásný, voda, všechno nádherný, fakt doporučuju. 10 z 10. Velkolepé vítání jara v Lednici na Bílou sobotu je díky První plavební okrašlovacímu spolku obci i zámku Lednice už tradiční záruka příjemného vkročení do sezóny. Z Lednice pro regionální televizi JIH Josef Vališ.